Tak dobrý den, vážení přátelé, investoři. Vítám vás u dnešního webináře. Vítám vás u obrazovek. Máme za sebou krásný den. Doufám, že, nebo myslím si, že byl krásný v celé republice, případně i na Slovensku. Já udělám takový trošku ohřívací kolečko, než se přihlásí ostatní. Většinou naše mentalita je o tom, že jsme nedochvilní, na tom jsem stejně, ale snažím se. Takže já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, regionální koordinátor Skavě Capital. Máte tam moje údaje v chatu, když se podíváte, máte tam i mobil, máte tam e-mail, máte tam Facebook. Vidím, že se přihlašují další, výborně. Takže v tuhle chvíli bych poprosil o zpětnou vazbu, pokud se slyšíme. Já si vzpomínám, že mě se jednou stalo, že jsem mluvil a zjistili jsme, že se slyším jenom já. Takže slyšíme se a vidíme se, výborně. Děkuji za zpětnou vazbu. Já jsem trošku jistější po té minulé zkušenosti. Takže já bych dneska se rád s váma podělil o to, co jsme viděli a slyšeli na konferenci ve Vyglaši. Rád bych se taky zmínil o výzvě Marušky Masleníkové. Budeme mluvit o naší konferenci, budeme mluvit o tom, co od nás naše společnost očekává, nebo řekněme naše planeta, nebo naše civilizace. Budeme mluvit o white paperu, bílé knize, to znamená o tokenizaci skupiny společnosti Skyway. A co jsem zapomněl, budeme mluvit i o tom, kdo bude na konferenci vystupovat. Trošku se zmíním o vystoupení Niny Kormoci, ostatní nechám zahaleno tajemství v ostatní vystoupení. A budeme mluvit o naší nejbližší budoucnosti. Takže to je asi tak zhruba všechno. Pojďme na to. Vidím, že nás přibývá, výborně. Takže začneme třeba výzvou od Marušky Masleníkové. Já jsem včera posílal její výzvu. Musím říct, že v tom fofru, přestože jsem věděl, i manželka věděla, protože jsem oslovil i manželku, věděla, že 22. bylo včera, ale podařilo se mi tam napsat zítra, takže pak jsem poslal zprávu s opravou, snad jste to všichni zavnímali, ale myslím si, že ta výzva, že to je úžasná aktivita od Marušky, ta výzva, kterou poslala do éteru, mi připomněla jednu známou výzvu a já jsem o ní už párkrát mluvil, myslím, na konferencích nebo někde. Taky zkusím zopakovat z našich, řekněme, novodobých dějin. Budu mluvit o konci druhé světové války, když se spojenci vyloďovali v Normandii. Znáte to z dějepisu, ta bouře, která nedovolila se vylodit v den D, takže ty flotily čekaly na moři. Jeden den, druhý den, pak prostě hrozilo prozrazení a pan prezident Roosevelt oslovil celou Ameriku s tím, aby se modlili za své syny, kteří jsou na moři a připraveni k boji. Oslovil celou Ameriku a celá Amerika se opravdu modlila. A víte, co se stalo? Taky už to znáte z dějepisu. Počasí se umoudřilo, vysvítilo slunce,
Bylo bezvětří, slunečno a těch několik dní, co probíhala operace, nebo několik málo dní, co probíhala operace v Normandii, to znamená vylodění spojenců, respektive americké armády, tak prostě celý vesmír se spojil na základě modlitev všech Američanů ve stejném okamžiku. Celý vesmír se spojil a umožnil spojencům vylodit se. Takže to, myslím, měla Maruška na mysli, když nás požádala, aby jsme včera v 20 hodin mysleli všichni na Skyway, mysleli všichni na pana Anatolia Junického, mysleli na to, že to, co on vykonává, to, co on připravil a to, co on dělá, tak prostě planeta potřebuje a velmi potřebuje. Znáte to z těch některých zpráv a videí nebo i z mých webinářů i přednášek, že v podstatě země oslovila pana Anatolia Junického, aby zasáhl, a on věnoval celý život, věnoval tomu, co teďka vyvrcholilo v realizaci technologie Skyway, nový způsob bydlení a Spaceway. Takže tato aktivita se mně moc líbila od Marušky a já se budu snažit se s ní spojit, nebo budu se snažit ji přesvědčit o tom, aby tu akci opakovala, protože, jak jsem říkal, všichni jsme to tak úplně nestihli, ale pokud na ně budeme připraveni, tak a pokud, řekněme, 500 000 investorů, možná nejenom oni, se ve stejný okamžik prostě bude, pokud někdo nemáte rád a slovo modlit, tak prostě bude na to myslet. Bude myslet na Skyway, bude myslet na to, aby technologie, která zachraňuje planetu, aby co nejdříve se stala reálnou, aby jsme ji co nejrychleji realizovali, tak si myslím, že to bude mít stejný úspěch jako vylodění spojenců v Normandii. Takže pojďme se podívat na to, co tam máme dál. Já bych chtěl se zmínit krátce o konferenci ve Vyglaši. Naši slovenští kolegové se tam sešli v počtu necelých 50. František Solár jako regionální koordinátor pro Slovensko a hlavně člen vedení Sky Capital organizoval konferenci a v podstatě působil tam jako hlavní řečník. A tak já něco z toho, co nám řekl, něco jenom bodovitě vytáhnu. Velmi zajímavá byla informace, myslím, pro veřejnost, já jsem samozřejmě už věděl. Ne, tohle se omlouvám. Tohle jsem opravdu taky nevěděl, takže František Solár nám oznámil. Já jsem věděl o aktivitách krále Nigérie, věděl jsem o aktivitách, kterými vyzývá Sky Capital, aby se přestali soustředit na Spojené arabské emiráty, aby přišli do Nigérie, s tím, že on má dostatek financí připravených na to, aby jsme mohli naši technologii realizovat v Nigérii. No a na to konto, a to je právě to, co jsem nevěděl, František Solár odlétá 25. a do Spojených arabských emirátů, kde se sejde s králem Nigérie a kde mu představí naši technologii v tom stavu, v kterém tam je, to znamená v šarže, to znamená těsně před dokončením, kde, jak víme, máme hotové podpěry, máme hotové stanice základní, myslím, že to je 14 dní, kdy se odstranilo veškeré bednění, takže se kompletuje a v podstatě čekáme, až se vypnou strunné kolejnice, vypnou struny, až se celý systém osadí naší technologií. Víme taky, že odletěl Unicar v provedení pro Spojené arabské emiráty, je to taky
víc jak týden, myslím, už odletěl do Spojených arabských emirátů, takže to všechno se vlastně připravuje k tomu slavnostnímu okamžiku otevření naší první trati v pásmu, ve kterém je největší zájem o Skyway. To znamená v tom jižním pásmu, nebo v tropickém pásmu, kde, jak víme, tam jsou prostě oblasti, jako je Indie, jako je Jižní Amerika, zase se vrátím zpátky, Indonésie. Mimochodem Indie, tady musím říct to, co vlastně František potvrdil na slovenské konferenci ve Vigelši. Mimochodem Vigelš je krásný, renovovaný zámek, nebo hrad zámek. V podstatě je to postavené od základu, všechno nové. Takže je tam úžasná atmosféra, je to moc krásný zámek a jsou tam krásné prostory. Takže pan Čižek se sejde s panem hlavním představitelem Nigérie, nebo jedním z hlavních představitelů Nigérie, a budeme očekávat nějaké výsledky. Já se ještě vrátím k tomu, co jsem vlastně nedořekl. To, co se očekává například v Indii. Víte, že jsme tam přerušili naše aktivity nejenom z důvodu toho, že se tam do nás obul místní tisk, ale hlavně z důvodu toho, že tam aktivity vyvíjejí představitelé Spojených arabských emirátů a že v podstatě chtějí vyfinancovat technologii Skyway v Indii, takže je to, myslím si, obrovský náš spojenec, obrovský posun, protože už ze strany financí a tak dále, víme, že ten crowdfunding, díky kterému financujeme, jsme vyfinancovali a financujeme celý vývoj a stavbu v Šarže a vůbec v Emirátech, takže není tak rychlý, jako jsou ty okamžité peníze, které můžou vynaložit představitelé Spojených arabských emirátů. Takže tam nás čeká značné urychlení, já bych tak úplně neměl prozrazovat to všechno, ale v podstatě už to je neveřejné tajemství. Takže tím, že se zprovozní první trať v Šarže, 400-metrová trať, tak nás čeká velký předěl. Vrátím se do proslovu pana Vnického na Ecofestu, kdy říkal, v nejbližších týdnech a dnech nás čekají obrovské změny a ten přelom, který očekáváme, to znamená přechod od investičních aktivit nebo od závislosti na investičních aktivitách, přechod k samofinancování a v podstatě už k výplatě dividend a tak dále, přechod k tomu, co je s tím samofinancováním spojený, tak přijde, a teď už opakuju slova pana Anatolia Junického, velmi brzy. A jak víme, zopakoval to tam dvakrát za sebou, takže já taky řeknu velmi, velmi brzy. Očekávejme to, co jsem naznačil. No a potom se budou rozvíjet další adresní projekty. Zase zopakuju slovo pana Anatolia Junického, kdy připomněl naši přípravu na Mezinárodní expo 2020 v Emirátech, konkrétně v Dubaji, a kde připomněl, že tam se očekávají podpisy, nebo jsou připravené podpisy dalších smluv, celkové hodnotě minimálně 50 miliard dolarů. Já nevím, jestli si všichni z nás uvědomujeme, co ty čísla znamenají. 50 miliard dolarů nebo předtím 10 miliard dolarů. Zkuste si to vynásobit třeba tou 5% zálohou, která musí přijít ještě před započetím stavby, respektive tak, jak to říkal pan Anatolij Junický,
na loňském Ecofestu. To znamená, zisk přijde už druhý den po podpisu smlouvy. A to všechno je závislé na dokončení první trati, 400 metrové trati Šarže. Takže tolik k cestě Františka Solára do Spojených arabských emirátů. A já bych ještě tady chtěl připomenout v bodech pár informací, které nám sdělil. Připravuje pan Anatolij Junický, připravuje energeticky soběstačné hotelové rezorty. Já se pak k tomu ještě pokusím vrátit, protože to má souvislost s tím, co jsem si připravil, co jsem si pro dnešek vybral z white paperu. A má to souvislost ještě s jedním bodem, o kterém chci mluvit. Takže potom tady vidíte, já jsem vás nechal mezi tím kochat, co nejdýl těmi obrázky, které máte na ploše. Je to oblast Halong Bay, to je v podstatě, je to jeden ze sedmi divů světa, je to ve Vietnamu a je to destinace, ve kterém má proběhnout první realizace tratě Skyway ve Vietnamu, které se František intenzivně věnuje. Já už asi netroufnu spočítat, kolik cest do Vietnamu on absolvoval, kolik jednání na vládní úrovni, kolik například i konferencí pro investory, když už prostě s tím cestama spojených, aby se to využilo, ta cesta. Zároveň chci připomenout, jak obrovsky nám pomáhají investoři ve Vietnamu. Já jsem je pozdravil přes videozáznam TEA právě z Viglaše, kdy jsem konstatoval, že jejich investiční přínos je prostě obrovský. Víte, že první Sky Expert, mladý 22-letý kluk je z Vietnamu a že tam jsou dneska tisíce investorů. Vůbec si to netroufám ani odhadnout. Víme, že ty investiční aktivity z Vietnamu jsou prostě obrovské. Takže když se podíváte na ty obrázky, tak prostě logicky musíme konstatovat, že jaká jiná doprava by se mohla realizovat v takovéhle oblasti. Jaká jiná doprava než technologie Skyway? Jak chcete zasáhnout třeba s konvenční technologií do takovéhle krajiny? Budovat obrovské mosty, budovat dálnice, to znamená, že tak, jak to je, jako to je třeba v České republice nebo v celém západním světě, kdy jsme rozkouskovali tu krajinu, rozřezali na malé dílky, ve kterých ta příroda prostě nemůže fungovat, kde ty spodní vody a ta celá ekologie je prostě nabouraná, rozrušená, kde migrace zvěře a tak dále prostě nemůže fungovat tak, jak má, když jsme tu ten ekologickou rovnováhu prostě rozbourali. Ale to je jenom taková malinká vsuvka do toho, co jsme udělali, protože jsme to udělali daleko víc. No, takže i z toho pohledu, jak se dostat z ostrova na ostrov, jak překonávat vodní plochy, jak už jsem řekl, to znova zopakuju, jak prostě co nejméně narušit tu přírodní atmosféru v těchto zemích. Takže co nejcitlivěji prostě tam tu dopravu nastavit. Takže ta první trať, která se tam bude budovat, je do pagody, která je ve výšce, to jsem trošku zapomněl, myslím 2000 metrů. Ne, tu výšku
odvolávám, omlouvám se, které je prostě v nějaké výšce a je potřeba se tam dostat. Těžce se tam hlavně turisti dostávají. Takže to je prostě ta naše první trať a samozřejmě, že myslím, že to tady někde mám. Já jsem ještě neřekl, že v té oblasti je 3500 ostrovů, ale taky jsem neřekl, že, nebo ještě chci doplnit, že tisíce a tisíce projektů, tisíce a tisíce takových pagod je na těch návrších, tisíce turistů tam směřují, většinou pěšky, nebo je tam krátká lanovka a zase pěšky. Takže to všechno je prostě k dispozici, nebo řekněme otázka pro Skyway, jak se s tím poradí, pro technologii Skyway. No a to ostatní nám ukáže čas. Tu práci, kterou tam František Solár s Vladimírem Maslovem vykonávají, je prostě úžasná. To nasazení je prostě příkladné a nevím, jak to mám jinak nazvat. Oni prostě tomu věnují tolik energie, že málo kdo z nás by prostě je mohl suplovat nebo nahradit. Takže to je k Vietnamu. Mám tady ještě krátkou informaci o Antwerpách. V Antwerpách se chystá Skyway nákladní doprava v přístavu mezi jednotlivými doky. Vím, že to tam vlastní soukromý majitel, takže není problém s pozemky. Není problém v podstatě s ničím. Nebo, tak jako samozřejmě, že překážky se musí překonávat vždycky, ale to, co ty hlavní překážky, které máme například v Evropě nebo v jiných destinacích západního světa, tak ty tam tak úplně nejsou. Já ještě bych chtěl připomenout při pohledu na Long Bay, připomenout například Tanzánii, kde to jsou prostě oblasti, kde není tak velký problém s pozemky, stejně jako pokud je má jeden soukromý majitel, konkrétně v Antwerpách, tak ani v Tanzánii není problém s pozemky a v podstatě stejně jako tady vidíte na fotkách ten Vietnam, tu část Vietnamu, tak stejně tam je v podstatě neřešitelná klasická konvenční doprava. Takže ta doprava je tam samozřejmě potřeba, doprava je dneska potřeba všude, už z mnoha důvodů, které už jsem v souvislosti s Tanzánií samozřejmě popisoval, nechci tady s tou udělat přednášku o Tanzánii, ale já jsem to zmínil jako příkladnou destinaci, kde prostě, víte co, když tam přijde období dešťů a ty stávající komunikace ani po tom období dešťů prostě nenajdou, tak asi je vám jasné, jaký význam pro ně má technologie Skyway, včetně bezpečnosti, kterou sebou nese, protože v těchto zemích třeba po osvětlení se prostě nevychází, nejde to z důvodu bezpečnosti. A my víme, inteligentní ochranu známe celý systém zabezpečení. Minulý webinář jsem to trošku popisoval. To, co ty termokamery a videokamery a to celé vidění, které je nainstalováno přímo v kabinách Skyway, přímo v modulech. A nemluvil jsem ani o tom, co je nainstalováno v těch předpjatých kolejnicích. To všechno je prostě nemá obdoby zatím v jiných technologiích. To všechno se samozřejmě těm vládním představitelům v těch zemích líbí. Prostě uvědomují si,
Konkrétně třeba v Tanzánii, ještě jednou se vrátím k Tanzánii, oni prostě nechtějí následovat ten západní svět a nechtějí tam nosit roušky. A teď se přesunu do Nigérie, kdy nám prezentoval no, tak teďka mě to vypadlo. Představitel, který působí v Nigerii, představitel konkrétně právě z Belgie, Christian nám popisoval situaci v Nigerii, která je ještě daleko horší než v Tanzánii, a mluvil o 13-letém chlapci, který tam prezentuje Skyway, a mluvil o tom, co jsem před chvilkou naznačil, co prostě oni nechtějí. On doslova na svých přednáškách volá o pomoc a musím říct, že na svých přednáškách má vždycky přes 1000 lidí, nebo většinou, nechci to paušalizovat, opakuju jenom slova Christiana. A kdy on volá o pomoc a prostě prosí investory a prosí všechny, kteří to můžou ovlivnit, to znamená prudký rozvoj Skyway, prosí je o pomoc, protože nechce následovat tu západní Evropu nebo i ty východní státy, Čína a podobně, kde nosí roušky, a on prostě chce zdravou Afriku, a stejně tak tanzánští vládní představitelé. Prostě tady musím konstatovat přesně to samé. Prostě oni to cítí, oni prostě nechtějí našich šlapějích. Takže tam je všude otevřeno, samozřejmě Jižní Amerika, samozřejmě Indie a tak dále, Indonésie, tam je všude prostor, obrovský prostor pro velmi rychlou implementaci Skyway, dopravní technologie Skyway, ale nejenom Skyway, za chvilku budu mluvit ještě vlastně dvakrát o bydlení, tak se k tomu případně ještě vrátím, nebo to pochopíte z toho, co mám pro vás připraveno. Pojďme se podívat dál. Co tady mám? Ano, to ještě z Vyglaše, z prezentace Františka Solára, kdy Nadežda už informovala naši investorskou veřejnost o tom, že tento Unimobil, ale on to vlastně o tom mluvil i Anatolij Unický, mám tady přímo text jeho, nebo přímo znění toho, co on říkal, budu citovat, ale vrátím se k Nadeždě a k tomu, co prezentoval František. Je splněno 8 kroků z 10 k tomu, aby jsme mohli spustit výrobu. Takže spustit výrobu Unimobilu. Takže tady to je, tady použiju zase přímo slova Františkova, pokud my máme zainvestováno do základní technologie Skyway a součást toho je i Unimobil, pojďme si představit, že bychom měli zainvestováno do společnosti Mercedes. Ať už to se bude ubírat jakýmkoliv směrem, buď tak, jak naznačil pan Anatolij Unický, že prostě tu technologii prodáme, tak to bude znamenat značný přínos pro náš holding, protože, jak on se vyjádřil, asfalt není naše cesta, ale je to v podstatě dárek naší planetě, dárek postiženým obyvatelům na naší planetě, dárek obyvatelům, který většinou právě na tom asfaltu díky dopravním nehodám prostě se dostali do toho stavu, v jakém jsou, znamená vozík. Takže a ten dárek je vlastně dárek i pro investory. Takže v podstatě očekávejme jenom z tohohle jedné aktivity pana Unického a jeho týmu očekáváme brzký přínos.
Já bych ještě mohl asi dlouho mluvit o Unimobilu. Možná jenom v rychlosti připomenu, že to je systém, který na světě zatím nemá obdoby. Tohle to pojízdní křeslo, elektrický křeslo, ujede 60 km a přímo s tím křeslem zezadu si najede pomocí dálkového ovládání, se otevře zadní dveře, najede si přímo za volant, tam se jedním pohybem přikurtuje. My jsme to viděli na ekotestu, několikrát se tam prezentovalo. Jedním pohybem se přikurtuje a může řídit automobil bez toho, aby mu pomáhal jaký prostě asistent nebo jakákoliv jiná osoba, bez toho, aby byl závislý na jakýkoliv jiné osobě. Většinou tihle lidé mají ve svém bydlišti výtahy, takže prostě je to uspůsobené jejich pohybu, jejich omezenému pohybu, takže se dostane přímo z bytu nebo z domu, se dostane kamkoliv. To znamená i na trať Skyway, tak jak pan Vinický říkal, já tahle technologie pro všechny obyvatele planety, takže svůj slib splnil a máme tady Unimobil. Pojďme dál. No možná ještě. Já jsem to chtěl citovat, to, co pan Vinický říkal ve svém proslovu, ale řekl jsem to svými slovy, takže už tím nebudu zdržovat. Omlouvám se. Další informace, kterou už známe, už jsem ji taky avizoval do facebookových skupin a tak dále, do všemi možnými cestami, že se blíží konec 13. etapy, to znamená blíží se přechod na 14. etapu, s tím ubývající diskont. Já už jsem mluvil o tom, jaké obrátky nabíráme, co bude znamenat dokončení první dopravní cesty Skyway, 400-metrové trasy, co bude znamenat, pojďte se to dát do souvislosti s diskontem i s tím, že v podstatě samofinancování znamená v podstatě blížící se konec 15. etapy. Takže to, co si prostě nikdy neodpustím říct, to je to, že jestli nás je dneska 500 000 aktivních investorů nebo dokonce 1 000 000 zaregistrovaných investorů, jestliže bychom to porovnali s celým počtem obyvatel naší planety, tak ta hrstka lidí, a už jich nebude o moc víc, ta hrstka lidí prostě bude vládnout takovými prostředky, že například realizace nějaké dopravní cesty, myslím, ve vlastní režii nebude třeba ani pro jednotlivce nebo pro malou skupinku investorů v budoucnu problém, pokud se bude chtít někdo z nás takhle angažovat. Já samozřejmě ano. Já mám velké plány. Víte, že jsem působil jako developer dlouhá léta, takže mám k tomu blízký vztah. To, co říkal František Solar, se mi taky moc líbilo v Vyglaši, kdy nám nastínil ty obrovské možnosti, které jsou spojené, já se ještě vrátím na ten obrázek, které jsou spojené s realizací dopravních tratí Skyway, kdy se do toho může ponořit Skyway Capital jako investor, buď s malou nebo s větší nebo s velkou skupinou investorů, a kdy může postavit ve vlastní režii trasy v oblastech, které, jaké tady vidíte, ale i v dalších oblastech. Jmenoval jsem další země a musím říct, a to už si teďka nechám třeba na nějakou další příležitost, hlavně třeba na konferenci naší v Brně, kterou poprvé tímto zmiňuji a zároveň vás na ní zvu, ale ještě se k ní budu taky vracet. Takže to nás čeká, to může být, nebo budou další aktivity Skyway Capital, kdy se Skyway Capital prostě chopí organizace dalších tras v různých zemích. Mluvil jsem o tom i s Františkem v souvislosti
nejenom s Vietnamem, ale i s dalšími zeměmi. Mluvil jsem i o svých plánech a spolu jsme se, nebo ne o svých, ale o plánech, které bych chtěl realizovat se Skavě Kapitlem. Takže to všechno je otevřeno a to jsou další aktivity, kterých se můžeme jako investoři účastnit a už třeba v krátké budoucnosti ze zisku, který se nám začne tvořit. A nebo prostě z dalších investic nebo z dalších pozvaných investorů, kteří už budou investovat přímo do adresních projektů. Zkusme si představit takovéhle nějaké nádherné středisko kdekoliv na planetě, kde uděláme, už jsem mluvil o tom, co plánuje pan Vinický, ty soběstačné hotelové rezorty, on to samozřejmě nechce stavit ani provozovat, on přišel s myšlenkou, přišel s technologií, kterou chce implementovat a to další je buď to na konkrétních zájemcích, konkrétních investorech, anebo třeba na Sky Capitalu jako společnosti. Takže to jsou další aktivity, které nás čekají. Chtěl bych se zmínit o systému bydlení, který pan Janický, už jsem o tom na to dvakrát se toho dotkl. Tady vidíte, já bohužel jiné foto jsem nesehnal. Vidíte ekodům, který je postaven v Marina Gorce. Vidíte ekodům, který v podstatě, řekněme, kopií toho domu, který se staví v Emirátech. Vidíte dům se šesti místnostmi, se šesti byty, musím říct, protože každá ta místnost, a už zůstane to každý ten byt, je vybaven vším potřebným, to znamená toaletou, koupelnou, obývacím prostorem, a samozřejmě východem do prostoru, na trávu, na zahradu, ven. A přičemž vevnitř, tady vidíte skleněné zastřešení z dvojitého dvojskla, které samozřejmě velmi dobře tepelně izoluje. Já jsem minulý webinář mluvil o vakuum dvojskle, tím už dneska nechci zdržovat, jenom si na to vzpomeňte, nebo si ten webinář puste. Je to další patent pana Anatolia Junického. Jenom se zmíním, možná kouknu na čas, jenom se zmíním, že tam se dá porovnávat a je tam porovnání mezi budovou, která je celá zděná, bez oken a má metr a půl silné stěny, zděné, cihlové. A vedle stojí ta sama budova, té samé velikosti z vakuového dvojskla, z toho patentu pana Janického, který je zatím jediný na světě. Takže celý svět usiluje vyrobit takovéhle dvojsklo. Víme, že to je téměř 100% izolant. Tak ty dvě budovy mají stejný tepelný odpor. To znamená celá skleněná budova z vakuového dvojskla a budova celá zděná bez oken a jejich stěna má tloušťku 1,5 metru. To jsou projekty, které se budou postupně realizovat a které máme možnost, nebo budeme mít s velkou pravděpodobností i realizovat, to znamená i třeba financovat a tak dále. Tak, jak jsem naznačil, to můžou být obchodní aktivity, Sky Capitalu nebo úzké skupiny investorů, tak jak nám ty možnosti se nabízejí. Takže ekodům. Já se teďka přesunu už k white paperu, kde se uvádí, já jsem si pro dnešek vybral právě tu pasáž, která mluví
O ekodomech, já to tady přímo přečtu, tak jak to tam je. Vyvíjíme moderní udržitelná města s dopravně orientovaným plánováním. Skyway navrhuje přeformátování městských oblastí založených na efektivním a pohodlných dopravních systémech. Na efektivních a pohodlných dopravních systémech, který překlad je vždycky jako kostovatý. No, jde o to, když to řeknu svými slovy, že jakoukoliv destinaci, kterou si vymyslíte a může, a tady konkrétně se uvádí i pouštní oblasti nebo prostě oblasti dodnes nepřístupné, které zatím nešly využít k bydlení, tak jak víte, díky urodnému humusu a díky naší dopravě se dají v podstatě přeměnit v obytné zóny a přeměnit ve způsob bydlení, který je situován ve velmi zdravém prostředí, který je situován třeba u moře, s tím zásaditým prostředím, moře s tou úrodností v tom tropickém prostředí, to znamená se zdravými potravinami a tak dále. To znamená, že do těch oblastí zkuste si představit, že vám někdo nabídne bydlení v takovéhle oblasti, že z této oblasti máte díky dopravě Skyway, která je teda založená v první řadě na pěší dostupnosti k nejbližší stanici Skyway. Jsou to ty klastry do 5000 obyvatel, 500 metrů, řekněme, v průměru, tak aby ta pěší dostupnost byla co nejpohodlnější nebo reálná. A ten akční rádius z takového klastru, který, jak jsem říkal, jak se znovu opakuju, umístěn prostě v ideálním prostředí, tak ten akční rádius, to znamená, jak pan Vícký říká, do 30 minut se ta délka, ta dopravní doba by neměla být delší než 30 minut. A tady máme akční rádius 30-minutový akční rádius do 250 km při 500 km rychlosti. Takže ty možnosti jsou obrovské. To, co nám technologie Sky nabízí, to prostě minimálně změní systém bydlení, změní prostě celý svět, změní poptávku po bydlení, změní i ceny developerských projektů, protože tenhle dům, který tady vidíte, se 6 byty, stojí, to jsem si někde poznamenal, to se omlouvám, stojí 4,5 milionu korun, když to přepočteme na naše peníze, na české koruny. Takže podle té velikosti, kterou jsem naznačil, nefunguje šipka, je vám asi zřejmé, že ta cena toho domu, tak jak se avizuje v materiálech, je zhruba o 30% nižší než klasická výstavba. Pojďme opustit, vidím, že čas kvapí, pojďme opustit na ekologické bydlení. Podívám se, co tam dál za obrázky. Ano, já už jsem vlastně o tom vapepru začal mluvit. Takže v bodě 8.2 v Bílé knize se píše o takzvané globální síti, píše se o sjednocení protokolu, píše se o smart smlouvách, píše se o tom, že naše doprava, pojďme se to porovnat s tím stávajícím. Stávající hromadná doprava je většinou ve vlastnictví státu.
A s tím je spojený všechno ostatní, nebudu to komentovat. Zatímco naši dopravu můžeme nabídnout prostě developerům, prostě soukromým investorům, kteří můžou realizovat část trati do prostě mezi uzly a další část trati může realizovat další společnost. Prostě ta celá myšlenka je o tom, že se, a zatím to tak je samozřejmě, že se angažují soukromí investoři, ne stát, ale která dá se to kombinovat samozřejmě i se státem. A ten protokol, ta chytrá smlouva, kterou představuje SVG token a SVX token, to znamená celý ten systém, zabezpečuje to, že každý investor se prostě podílí na určitý části trati určitým podílem svých prostředků, podílí se na výstavbě, podílí se potom na provozování a taky se dělí o ty výnosy z dopravy, to znamená, že vy nastoupíte na jednom místě, nastoupíte z vašeho účtu tím, že projdete turniketem, nebudete se zdržovat někde u pokladny, projdete turniketem z vašeho účtu, vám to odečte příslušnou sumu. Já bych ještě chtěl předeslat, než budu pokračovat, SVG tokeny jsou určeny na to, aby se s nimi také na to, aby se s nimi platila doprava. Takže vy budete mít ve své peněžence SVG tokeny, projdete turniketem a když vylezete na konci té své trati, své cesty, vylezete dalším turniketem, tak se vám odečte přesně ta příslušná hodnota toho úseku, který jste projeli, nebo ta dopravní cesta, kterou jste urazili. A bez ohledu na to, že jste projeli dopravní, třeba 3-4 dopravní cesty, které vlastní jiní investoři. Samozřejmě, že to tím, že zaplatíte, tak se okamžitě, tam samozřejmě teď mluvím o tom, že to je bez zásahu lidského faktoru, to znamená, že ta chytrá smlouva je zároveň objednávka, zároveň plnění, to znamená v tom okamžiku, kdy vylezete z toho, z té, nebo na špatný výraz, vystoupíte z toho dopravního modulu, tak v tom okamžiku se rozpohybuje celý účetní systém a v podstatě rozdělí ten zisk z toho, co vy jste zaplatili, přesně tak, jak se má rozdělit, bez toho, aby armáda účetních prostě účtovala a vyvíjela nějaké aktivity, aby prostě připisovala a tak dále prostě na jednotlivé položky, jednotlivým majitelům, investorům, ale i provozovatelům, protože ten provozovatel zase může být jiná firma, tak, aby se to prostě rozdělilo až třeba k vám ve formě dividend. V tom samém okamžiku, znovu opakuju, kdy ten, který vystupuje, v podstatě bez svojí účasti zaplatil, protože on jenom projde turniketem. Takže to je ta globální síť, která vlastně, jak to je nazvané ve paperu, která vlastně sjednocuje to, co do dneška sjednotit nešlo a umožňuje prostě budování. Umožňuje to, že si může zainvestovat do té konkrétní trati nejenom 2-3 velcí investoři, ale třeba stovky, tisíce, miliony, řeknu, investorů a bez toho, aby to mělo nějaký vliv na zúčtovací systém. Nebo to řeknu ještě jinak, bez toho, aby to značně a velmi zásadně prodražovalo celý zúčtovací systém. To znamená, to, co dnes nebylo možné, to, co v minulosti nebylo možné, dnes možné je. Takže to je to, co nás čeká. Ještě se podívám, jestli tady mám ještě něco z toho paperu, co jsem chtěl říct. Ano, to jsou ty inteligentní smlouvy.
Zaplacená částka závisí na přepravní kapacitě nebo frekvenci spotřeby zdrojů. Ano, to jsem všechno říkal. V pomocí technologie blockchain budou moci různí investoři vytvářet nová infrastrukturní zařízení. To je to, co jsem všechno říkal. Takže máme tu dnešní část Wipaperu, zase si připravím na příště další část za sebou. Já bych chtěl tady ještě se vrátit k tomu, co jsem říkal, myslím, poprvé o Wipaperu. Mluvil jsem o tom, že tam je ta celá historie, ta geneze pana Anatolia Junického. Mluvil jsem o tom, že zmiňoval to i František Solár v sobotu na konferenci, že Anatolij Junický v 6 letech vybudoval první raketu, několikastupňovou raketu, kterou poslal prostě několik metrů do výšky. V té raketě byla myš a ta myš se padákem dostala dolů nezraněná a prostě vyběhla z toho zařízení, které bylo tak uspůsobeno, aby když dopadne prostě ten padák, tak aby mohla vyběhnout, protože samozřejmě to přistálo trošku někde jinde, než byl Anatolij schopen doběhnout. Takže to je k té historii a já jsem si k tomu tady připravil ještě doplněk, že což se mě samotně překvapilo, že pan Anatolij v roce 2000 a dál realizoval některé státní zakázky a smlouvy. Bylo jich celkem 7, alespoň v tom materiálu, jich celkem 7. Takže i to, že v White Paperu nebo Bílé knize je projekt, je moskevský projekt, přičemž se o něm málo ví, málo se komunikuje z pochopitelných důvodů, tak bych chtěl doložit tím, že tomu předcházelo, jak jsem říkal, celkem 7 státních zakázek, to znamená, že ty zkušenosti, teď mluvím o Ruské federaci a konkrétně v té době prezidentu Medvedevovi, že ty zkušenosti s panem Anatolijem Unickým už mají, takže teďka už se jedná opravdu o realizaci něčeho faktického, něčeho, co v podstatě už bude znamenat spojení mezi letištěm a příměstí částí Moskvy. Možná kouknu na čas, tady velmi rychle připomenu, co je vlastně Moskva. Já mám zkušenost, už ani nevím, kdo mi to vypravoval, že tady v České republice bydlí žena, která když letí a která se narodila v Moskvě a když letí do Moskvy, tak její příbuzný, ona volá svému příbuznému, a teď nevím, jestli otec, myslím, volá tátovi, ať přijede pro ní na letiště. Ale ona mu volá ještě z domu. Ona pak musí urazit cestu na letiště Václava Havla, pak se tam vyčká 2 hodiny to odbavení a tak dále. A pak ten let a potom zase odbavení v Moskvě a ty všechny formality, pasově a tak dále. A když vyleze z letiště, tak její tatínek tam ještě není na tom letišti. Takže to je dopravní situace v Moskvě a to je prostředí, které v podstatě očekává pana Anatolija Junického a jeho dopravní koncepcie, kterou popisuje v Bílé knize. Tady ještě možná připomenu jednu věc, kterou říkal na Ecofestu. Prostě tam, kam zapíchnete prst, tak z 99% je tam potřeba Skyway. A to je třeba i přes to, co bylo řečeno a přes ty
přes ty problémy, které má za sebou pan Anatolij Mický, přes to, co se stalo v Ozerech a tak dále, přes to nepochopení, přes prostě teďka budu jmenovat třeba generála Lebeděva, přes to, co se stalo z jeho první investicí, když mu dopravní Masarykova univerzita tu investici, tu další investici rozmluvila a tak dále, přes ty politické nezdary, přes to politické protivenství, řeknu, tak přesto ten projekt tam je a chystá se realizace. Takže to je paper, Bílá kniha. Já se ještě kouknu, co tady máme dál. No, tady bych chtěl říct jednu věc, nebo popsat tenhle slide, těch pár řádků. Chtěl bych k tomu říct, co myslíte, že od nás planeta očekává? Co myslíte, že očekává to Anatolij Mického? Tak samozřejmě tam v tom máme asi jasno všichni. Od Anatolije Mického očekává realizaci toho, co vyvinul. Čeká, planeta prostě očekává záchranu. Tady se fakt nechci zdržovat, i když to je moje téma, ale několikrát jste to už toto ode mě slyšeli, to varování 15 tisíc vědců a tak dále, víte, o čem mluvím. Mimochodem, ještě než se do tohohle pustím, chtěl bych mluvit o videu, které jsem natočil, které je na mém Facebooku. Já mám Facebook pod jménem Milan Trčka. Zkuste se na to podívat. Já vás žádám, abyste se na to video podívali, a pokud se vám to bude líbit, sdílejte ho, prosím. Sdílejte, ať se dostane. A znovu opakuju, pokud se vám to bude líbit, pokud ne, tak samozřejmě ne, ale už má docela slušnou sledovanost za těch několik málo dní. To video jsem natočil v okamžitým pohnutí mysli, nebylo to připraveno, nebylo to, já to tam myslím popisuju. Na moji vizáž působil i vítr, takže neměl jsem maskéra, neměl jsem režiséra, neměl jsem scénář a tak dále. Chtěl jsem prostě říct to, co muselo ven. Tak jsem to řekl, myslím, že to má 15 minut. Zkuste mi v tom nějak pomoct, pokud uznáte za vhodné to šířit, šiřte to. Já to samozřejmě myslím tak, aby to pomohlo celé naší věci, aby to pomohlo. Nechci teďka na sebe dávat úlohu nějaký velikářství, prostě aby to pomohlo celé planetě, ale samozřejmě tím já nemyslím svoji osobu. Já myslím to, co mi přišlo zhora, tak to jsem prostě sdělil. Takže prosím, koukněte na to, sdílejte to. Pomůže to i vašim potenciálním investorům, v tom jsem si jist, pomůže to rozšířit myšlenku Skyway, pomůže to rozšířit i povědomí o vašich aktivitách na Facebooku a vůbec ve Skyway. Já si myslím, že to je úžasný nástroj. Já teprve nedávno jsem se začal s tím seznamovat, ale velmi pomalu, se znamená s Facebookem. Takže chci říct, prostě využijte to, sdílejte to. Je to na YouTube, to video, ale odkaz je, jak jsem říkal, na mém Facebooku. Tak a teďka už se pojďme dostat k tomu, co jsem si nechal nakonec. Ne, ještě, pardon, ještě bych chtěl popsat. Takže co od nás planeta očekává? Planeta od nás očekává, aby jsme šířili myšlenku Skyway. Jak ji můžeme šířit? Pojďme si říct, co to znamená šířit myšlenku Skyway. Pokud by se nám dařilo oslovit pět lidí týdně, já si myslím, že to prostě musí zvládnout každý z nás. Ale doslova každý z nás, jsme teďka na technickém webináři, nejsme na webináři pro nováčky. Takže vás takhle můžu oslovovat, každý z vás je investor, každý z vás o tom může mluvit kolem sebe,
Nemusí to brát jako obchod, ale prostě mluvit, zmínit se, mluvit třeba o Organizaci spojených národů, o tom, že jsme byli zařazeni do programu Organizace spojených národů, mluvit o tom, že je to program udržitelného rozvoje a že to je v podstatě, já to tam i opakuji v tom videu, jediná cesta k záchraně. A to ostatní si poslechněte v tom videu. Takže to o tom všem můžete mluvit i o tom, že o svém příběhu, jak vy jste, jak vás oslovil Skyway, co to ve vás udělalo. Mluvte o tom s lidmi, které máte rádi, nebo kterým chcete pomoct. Takhle já jsem to měl od začátku. A myslím si, že když tam máte tuhle myšlenku, že chcete těm lidem pomoct, chcete pomoct celé planetě, potažmo, ale znovu opakuju, konkrétně těm lidem, když z nich v podstatě uděláte přes noc milionáře, tak si myslím, že to stojí za to mluvit třeba, jak jsem říkal, říct si svůj příběh, prostě nemluvte o obchodě, nemluvte o tom, že něco nabízíte, mluvte o tom, co jste si sami zažili z technologií Skyway, mluvte třeba o OSN, jak jsem říkal, mluvte o Steveu Segalovi, mluvte o těch populárních věcech, populárních v tomhle případě hercích, hercovi, to je tam jedno, i když celebrit tam byla už řada. Mluvte o tom, zkracuju, co to přinese planetě a co to může přinést potenciálnímu investorovi. Vidíte, že pokud oslovíte 5 týdně, aha, tady mám chybu, se omlouvám, za 5 měsíců, ne za měsíc, ale za 5 měsíců budete mít 100 oslovených, z toho budete mít 60 schůzek. Je to statistika z jedné konference, které se účastnila Nina Kormoci, konference referenčních marketingových systémů. Takže je to, je to statistika zakládající se na podkladech, které jsou opodstatněné. A musím říct, že se to shoduje, nebo moje statistika je trošku, řekněme, vstřícnější, lepší. Ale nebudu ji nikomu nutit, tahle statistika je, jak jsem říkal, z širšího okruhu lidí, kteří se zabývají šířením nějakých myšlenek. Takže pojďme dál, 60 schůzek, 20 registrací, 10 aktivních investorů a dva lídři. To představuje, za 3,5 roku vyděláte 1 000 000 a dosáhli jste statusu experta. Co tomu říkáte? A dělám to tak, že je to můj koníček. Pojďme dál. Mám tady další statistiku, ta už je pro profesionála, to znamená pro někoho, kdo pracuje pro Skyway. A tady jsem trošku zaváhal, ale musím říct, nejlépe samozřejmě jenom pro Skyway, to znamená, jsem opravdu profesionál, nedělám 10 věcí, 10 projektů, ale kterými samozřejmě ten čas vám, když mluvím třeba jenom o 2 projektech, nebo, a to je jedno, teď jsem chtěl mluvit o Swigu, který má 20 projektů, kde prostě prezentuju 20 projektů. Rozumíte, pojďme se vrátit k těm dvou, když budu mít jenom 2 projekty, tak mi můj čas, ty 2 projekty, rozdělí nebo sníží na polovinu prostě. Jo? Ten jeden projekt prostě bude ochuzen o polovinu mého času. A potom je otázka, já jsem nedávno, a je to opravdu nedávno, se sešel s jedním naším investorem. Teď nevím, už jsem o tom někde mluvil, předpokládám, že ne tady na webináři, a myslím, že ne. Tak sešel jsem se s jedním naším investorem, kterému taky jeho průvodce nabízel víc projektů. On tam v tom dalším projektu nechal 800 tisíc, přišel o ně.
A pak mu trvalo dva roky, než to rozdechal a než mě oslovil na základě toho, že prostě ty, co jsou nad ním, prostě nefungují a ten, co je přímo nad ním, tak toho oslovit prostě s tím už se bavit nechce z toho důvodu, který jsem říkal. Takhle zkušenosti já jsem pozbíral za ty 3 roky, co dělám Skyway, prostě desítky a mně se vaří krev v žilách, když prostě se mluví o jiných projektech. A teďka konkrétně běží jeden projekt, který je poměrně dost rozšířený, a který nechci a nebudu jmenovat, a který vedou ti lidé, kteří dostali do nesnází tohle investora s těmi 800 tisíci, já nemůžu jmenovat nikoho, ani ten projekt, který spadnul v tuhle chvíli, protože byste si to odvodili, a ani ty lidi, kteří ho vedli a kteří dneska vedou ten další projekt, který je tak velmi zásadně rozšířen. A já se prostě neustále myslím na to, aby se nestalo to samé, ale to už si odveďte sami, jestli se to může stát nebo nemůže, když to vedou ti samí lidé, kteří přivedli ten první projekt tam, kam ho přivedli. Takže vrátím se k tomu, že pokud to dělám profesionálně a pokud dělám jenom Skyway a pokud není pro mě problém oslovit, řekněme to takhle, je pro mě problém na Facebooku odpovědět 5 z mých přátel nějakým způsobem, že mě zajímá to, co dělají a že bych chtěl schůzku, nebo já jsem si to sám vyzkoušel, odpověděl jsem tak přímo jednou větou, můžeme si zavolat, a měl jsem telefon zpátky, měl jsem schůzku. Je to, a budu takhle dál pokračovat. Já jsem dneska měl taky další schůzku, velmi významnou, prostě i přesto, že ten můj čas je vytížený pro aktivity celé republiky a hlavně pro ty lidi, kteří dneska nemají upliny, nemají průvodce, nemají nikoho, kdo se o ně stará, tak to je prostě moje úloha. A přes organizaci všech akcí v České republice, konkrétně naší konference, třeba teďka znova připomínám, tak i přesto prostě já jsem ten čas si našel a budu dělat to, co tady vidíte, nebo budu pokračovat v tom, co jsem v podstatě před rokem musel víceméně velmi omezit. A tady vidíte, že získat třeba za měsíc 20 registrací, 10 aktivních investorů. Aktivní investor je ten, který to řekne, z kterého se stane lídr, který to řekne třeba 3 lidem ve své rodině nebo u sousedů, nebo jo, prostě jenom je potřeba ho k tomu vést, přivízt ho na webinář, přivízt ho na konferenci, aby to tam slyšel, aby mohl o tom mluvit dál. No a lídr je ten, který usiluje o status top expert, sky expert, a to jsou takovýhle dva lídry. Když tímhle systémem získáte, znovu opakuju, je to statistika vygenerovaná ze všech sítí MLM, já nechci říct na celém světě, to si nejsem jistý, ale prostě minimálně v Evropě. Takže je to statistika, která stojí na pevných nohách. Takže znova, dva lídry, když získáte, tak prostě a pod váma oni budou pracovat tak, nemám rád celou práci, ale už jsem to řekl, že dojdou za krátký čas na tyhle pozice, tak to pro vás znamená finančně, to pro vás znamená to, co například taky František prezentoval teďka ve Vyglaši, když Sky Capital se dívali na průměrný příjem top expertů, už jsem to tady taky jednou měl, a který je, tuším, 25 tisíc dolarů měsíčně, průměrný příjem za posledních 7 měsíců. A to je přesně o tom dělat tuhle práci.
zase jsem řekl práci, prostě dělat, prostě mluvit o tom kolem sebe. A nevím, jestli stojí za to vám, jestli stojí za to se dostat z těch složenek, se dostat z té situace, kdy prostě peníze jsou pro mě to hlavní, protože je nemám. Jo, protože díky tomu, že ty peníze nemám, tak v podstatě na ně stále musím myslet. Dostat se z těch složenek, dostat se do finanční svobody a přitom přinést planetě a panu Anatolii Nickýmu prostě, nebo svým dětem, vemte si to, jak chcete, přinést to, co Skyway přináší. Takže znova se ptám, stojí to za to? 5 odpovědí na Facebooku vašim přátelům nebo těm, co tam s vámi sdílí Facebook. A nebo taky chodíte po ulici, chodíte na známá místa, chodíte ke kadeřníkovi, chodíte tam a tam, tak prostě o tom mluvit. Prostě o tom mluvit. Čas nám kvapí. Já bych vás chtěl teďka pozvat na naší konferenci do Brna, do hotelu Sono. Vy pozvánky jste určitě viděli, pokud ne, tak jsou tady. Já se tam nechám chvilku, tam nechám každou tu stránku. Takže 29.9.2019 konference v Brně. Tady bych chtěl možná některé myšlenky z prezentace Niny Kormoci, možná ještě předtím řeknu, že budou tam vystupovat lídři, jako je Mirek Hladiš, já to tady hledám, abych to musel lovit z paměti, abych se... Ano, Mirek Hladiš, Ruda Vajgor, Mirek Kuchválek, Kateřina Machová, Nina Kormoci a já. Já tam budu mít prezentaci, to už jsem avizoval v tom videoklipu, který se posílal spolu s pozvánkou nebo po pozvánce. Mirek Hladiš tam bude mít svoji prezentaci o víte co, ale já jsem to nechtěl říkat a nebudu. takže dozvíte se všechno, co je potřeba se dozvědět o Skyway. Dozvíte se něco z historie Skyway, dozvíte se, jak Skyway mění planetu, jak i vy, každý z vás, může změnit planetu. To jsem trošku prozradil na sebe. Dozvíte se spoustu věcí o Tanzánii, o naší misi v Tanzánii od Míra Kuchvalka. Dozvíte se něco ze života Rudy Weigla, to znamená jeho příběh. Dozvíte se spoustu dalších a dalších věcí. A teďka jenom krátce, už tolik času nemáme, řeknu něco z prezentace Niny Kormoci, protože to prostě stojí za to, absolvovat. Je to prezentace, která se týká každého z nás, nejenom investorů Skyway. Je to prezentace, která nám může změnit život, změnit náš svět, změnit náš vnitřní svět. Je to prezentace o odvaze, o převzetí odpovědnosti, o otevřené vyjádření své osobnosti. Je to prezentace o tom, jak být sám sebou, bez toho, aby se nám záleželo na tom, co budeme. Je to prezentace o strachu a jak překonat strach. Když se bojíme, držíme v sobě schopnosti, nebo zadržíme v sobě schopnosti, které máme. Neřekneme celou pravdu, nepožádáme o pomoc, nepřiznáme chybu. A sebe děláme nešťastným. To je, tam dostaneme návod na to, jak se zbavit strachu. Co má ještě na svědomí strach? Strach je svoboda, strach je choroba, nebo ztráta svobody, nebo už zůstanu u té choroby, choroba ukrytá každém z nás.
Strach, neznám nikoho a vím, že to ani není možné, kdo by neměl strach. I když si to nepřiznáme, prostě strach máme. Strach máme ze zítřku, strach máme z dalšího jednání, strach máme z oslovování lidí, strach máme z telefonování, strach máme prostě ze sdílení, strach máme z toho, co je člověku nejpřirozenější. A to je ta největší překážka k tomu, abychom byli šťastní. Strach pochází z minulosti, jsou to opakované vzorce a co jim dává naše reakce na daný podnět. Strach a obavy vždy jen vyplývají nebo plýtvají naší energii, snižují schopnosti, naše schopnosti, o tom už jsem trošku mluvil. Takže to je velmi stručně pozvánka na možná ještě jednu citaci, tu si neodpustím, Niní Kormoci. Buď obrazem toho, co bys si rád viděl u druhých. Pokud chceš lásku, dávej lásku. Pokud chceš upřímnost, dávej upřímnost. Pokud chceš respekt, dávej respekt. Cokoliv dáš, dostaneš nazpět. Cokoliv dáš, dostaneš nazpět. Nesmírná pravda, která vychází i z mých životních zkušeností, že pokud dávám, dostávám. Jinak to nejde, jinak to nefunguje. Tak a to je poslední z toho, co jsem chtěl říct. Já vám moc děkuju za strávený večer se mnou. Moc děkuju za to, že jste obětovali čas ve prospěch Skyway nebo ve prospěch informací. Zvu vás, moc vás zvu na konferenci v Brně. Viděli jste, že to máme v hotelu Sono. To je architektonický skvost minimálně Brna. Pardon, vidíte tam tu kopuli, vidíte ty okolní budovy, nebo ten celý areál, všechny ty tři budovy nebo objekty patří hotelu Sono, takže se těšte i na interiéry hotelu Sono a na to vše ostatní. To foyer je vlastně v téhle kopuli, kterou tam uvidíte zevnitř. Moc zajímavé, velmi zajímavé, takže ta pozvánka je pro všechny, ta pozvánka je pro vaše investory, vaše potenciální investory a znovu opakuji ještě jednou, loučím se s váma. Přeju vám krásný večer a těším se na setkání v Brně.